Jak dlouho třeba trvá vyřezat takovou to sochu? Můžu říkat sochu? Jistě, jistě. Tak v tomto stavu, kterém to je zhruba hodina. Jak dlouho to trvalo, než jste začal být sám se sebou a se svými výtvory spokojený? Takový to člověk má v sobě tu sebekritický a ještě to není ono. Tak jak dlouho třeba jste se takhle jakoby školil a učil? Tak to já mám pořád. Já ve většině případů nejsem úplně moc spokojený s tím, co udělám. Takže se dá říct, že jsou to krásná díla, protože autor nemůže být nikdy spokojený. Dostal jsem jim před 25 lety do ruky časopis z Ameriky, kde to má samozřejmě mnohem delší tradice než u nás. A tak jsem se inspiroval a zkoušel jsem to. My tady před sebou vidíme motorové pily a vy jste mi říkal, že se k tomu dá použít vlastně standardní motorová pila. Pouze s úpravou, a teď nevím, jestli to řeknu správně jako ženská, té lišty. Ano, to je speciální lišta na vyřezávání, takzvaná carvingová. Nejsou to lyže, ale je to lišta s úzkou špičkou. To je ta malá pila na kraji, ta má tu úzkou špičku, abyste docílili těch detailů, třeba když se dělá tvář nebo oči, detaily, drobnosti, takže ta lišta je na to určená. Jak se jmenuješ? Martin. Jak se máš? Dobrý. Super, chtěl bys se to taky někdy naučit? Ne. Hele, třeba tě to pohltí natolik, že budeš chtít, jak se jmenuješ ty? Péťa. A ty takhle couváš pravidelně, Péťo, jo? Ne. Ne, a ty si kejval, že dneska tady vystupujete se školou? Jo. Jo, tak teď bude vystupovat řezbářská show, jo? Co vy ostatní, těšíte se na řezbářskou show? Já vás neslyším, jste tady! Za mnou je Jaroslav Pecháček, motorový pily, tak ho pořádně přivítejte velikánským potleskem. No a já vám přeji příjemnou podívanou. Hezký den. We'll be right back.
Jaroslav Pecháček. Já se musím zeptat. Musím tady někam. Ano, Abakuk, pane, co na to říkáte? Co na to říkáte? Dobrý, chci to domů. Jako, že se to chcete naučit? Ne, tak to chci domů. Jo, tohle ten výtvor, no výborně, ta se hned ptáme, kam to poputuje. A to zůstane tady. Tady někde byly prý údajně kozí trhy. Jo, někde tady vedle na nějakém rinku. Tak jste to slyšel, pane, my vám to tu necháme a běda, jak to zmizí, víme, kde to hledat, jo? Tak moc děkujeme. Je nějaký termín tady někde v okolí, kde vás můžeme třeba vidět s další řezbářskou show, nebo spíše se podívat na webové stránky? Spíš ty webovky, tam je i kalendář akcí, kde jsme, já si to nepamatuju. Tak já znova zmíním www.abakuk.cz a Jaroslav Pecháček. Ještě jednou obrovsky moc děkujeme a smekáme před vámi.